Český Bčko, který, jak už jsem říkal, figuruje na 19. místě v průběžném pořadí. Je na tom podobně jako loni. Loni to bylo celkové místo 18. Jinak nejlepší časy letos 21.20 v Bystřice před třemi nedělemi. O trošku lepší byly loni v Bystřici 20.52, jinak loni ve všech lapech na tomto místě předvedli 20.91. Samozřejmě i tento tým čeká na čas pod 20. Oni na svém kontě jednu osmnáctku mají, ale je to osmnáctka z loňských Damněnic a to bylo samozřejmě na 2B.